Tak to se připravuje noha střelce zápasu, který dneska to rozseká a konečně se probere a začne dávat góly. Tak, dneska u kamery taky vítám naší fyzioterapeutku. Tak, Evu, ahoj. Tak se nám trošku představ. Tak, já se jmenuji Eva Nováková, jsem fyzioterapeutka, pracuji v Praze na rehabilitační klinice a zároveň ještě spolupracuji s florbalovým extraligovým klubem a nyní jsem začala tady fungovat u Čáslavského klubu. Jak se ti u nás líbí? Zatím jsem spokojená. Poslouchají tě hráči? Jo, snažíme se domluvit na všem. Jaký nejčastější problémy musíš řešit? Nejčastěji řešíme vyvrtnutý kotníky, natažený svaly, zraněný kolena. Tak děkujeme moc a ti, ať máš málo práce a spíše zažíváš sami vítězí.
Jak jsi viděl dneska tu golovou situaci? Golovou situaci tam, myslím, že out. Udělali jsme dlouhej, to se nějak toč, už si to vzal vlastně z vápna, udělal nebo prokličkoval až vlastně do vápna a dával mi to vlastně až po malém vápně až vlastně do brány, já už jsem měl taký zakončení. No, tak už jsem taky viděl, že to taky dokážu nedat. Jo. Ale šlo to po zemi. Těžký zápas dneska. Těžký zápas, těžký, tak my to je jeden z těch adeptů, který chtějí hrát nahoře. Chtějí si myslím, že na postup nebo dřív si v těch prvních příčkách, takže určitě to je těžký soupeř. A i docela těžký terén, nebo čátej pršel, když to hřiště celkem dobrý, já jsem čekal, že to bude horší. Tam bude víc vody, ale naštěstí dobrý, no. Takže jsme rádi za dva body. A minimálně na dva týdny je... Tak horší premiéra za Ačko, tak si představte, a jaký jste měli pocity? Tak já jsem teda Fischer a jsem strašně moc rád za tu příležitost, že jsem dostal tady Fáčku a snad dostanu ještě další, no. Jsem David Tulma a jsem taky rád za příležitost zahrát to první a jsem šťastný, že jsme vyhráli. Jak jste vnímali rozdíl mezi v podstatě asi dorostenským fotbalem nebo za Bčko, když jste chodili? Tak chodíte? Je to hodně jiný, ty chlapy jsou silný, je to rychlejší a ten důraz je tam strašně důležitý, no. Musíte to dát rychle od nás. Tak je to asi jiný tempo, co rozdílový a co náročný to bylo. Tak díky, kluci, co vám daří i v příštích zápasech. Tak Kubo, máme za sebou asi poslední zápas, teď minimálně na chvíli, než nám to opět dovolej. Vítězství za dva body. Jak jsi spokojený s zápasem, s průběhem, s výsledkem, s hrou? Věřme, že na chvíli, no. Ale to my neovlivníme. Já jsem na tím přemýšlel, že kdybychom náhodou neuspěli, jestli bych to do toho hodnocení řekl, tak jsme uspěli, tak to říct můžu. Protože my jsme tenhle ten týden, to byl týden po přežití u nás, my jsme trénovali v 8-9 lidech, doplňovali jsme to dorostem a Bčkem, protože nám se šíleně sešly a jedna zranění. Máme teď 3 dlouhodobě zranění, teď ze zápasu s Poříčan dalšího Radka Richarda. Do toho nám vlastně Tomáš Mlinka a Míra Kurka odjeli de facto na 6 neděl tady na nějakou vojenskou službu, takže jsme přišli u další 2 hráče ještě ze základní sestavy. No a nakonec nám ještě dneska ráno vypadl
průběhu týdne teda vypad Marek Netušil a dneska ráno ještě vypad Karel Hejnej, takže a to ještě když teda navážu na to, tak my jsme de facto do utkání dali Ondru Jelinka, který se tady 14 dní neukázal, protože byl zraněný. A ještě má jeden z těch prejuta, ty jsem slyšel. Ještě hrál ze Stehaba, vlastně Ondru Trikovala, který prostě to je za mě vozovka, nechci se ho dotknout, on je výborný na to, ale prostě nestíhá tréninky v rámci pracovní tížení, takže spíš furt hráč jakoby Bčka. Dostal zase šanci hrát v začátku, bude to úplně famozně. No a Adam Rodovský v útoku, který celý týden taky ležel, že jo. No, a což dneska bylo znát trošku. Bylo znát, no a když to vypočítám úplně všechno, protože to už je fakt never ending story, tak na lavice jsme měli Michala Krále, který ležel se v angíně, přišel dneska jenom na zápas, nakonec musel odehrát poločas. Štěpána Váňu, který nemohl hrát, protože byl zraněný, toho jsme tam měli na strašení. A Milana Čápa, který dá včera za Bečko a dva mladý kluky z dorostu ještě, jo. Takže v takovém složení my jsme dneska do toho utkání vstoupili. A i s ohledem na to jsme prostě chtěli aplikovat trošku něco jiného, než se snažíme v těch původních domácích utkáních, které tady hrajeme v uvozovkách v plný síle. Takže vychází zajištěný obrany v nějakým tom bloku defenzivním a prostě podnikat rychlý protiútoky. Řekl bych, že v tom prvním poločase až na nějaký výjimky se nám to relativně i dařilo. Soupeř tady vytvořil si určitě jednu golovou šanci, když jsem porovním kopu, když jsme to vykopávali z brankové čáry. A když se jako zamyslím úplně, tak nějakou extra šanci, možná takhle jak vybíhal Ondra Barták, tak to nějaký způsob neškodnil, ale z toho bylo vlastně jenom o tu vyhazování. A jinak si myslím, že v tom bloku jsme pracovali velmi dobře. Na jednu stranu si myslím, že jsme mohli být trošku odvážnější v tom prvním poločase. Jo? Byly tam několik situací, kdy třeba Ondra Strna to tam mohl vyřešit taky líp a jít třeba sám na bránu, kdyby netrefil toho posledního hráče, ale popravdě za stolik jsme nehrozili dopředu. Jo? Ale vlastně, jak říkám, vlastně pracujeme s tím, co máme. Do té druhé půlky jsem navádal kluky, protože ten závěr toho poločasu už hosté stupňovali ten svůj tlak, tak jsme pak po poločase nabádali, že prostě jestli budeme pokračovat tímhle způsobem, tak dřív nebo později prostě nás to může mrzet. Bohužel jsme museli nuceně střídat Tomáše Kopa, který snad od nějaký 25. minuty si stěžoval na to, že je nevidí na jedno oko nebo rozmazaně, protože dostal ve střední blízkosti balonem do obličeje. Takže další vynucení střídání, takže Michal Král teda šel na hřiště. No a pokračovali jsme de facto v té samé hře. Bohužel zase dostaneme branku P. Lacinou někdy v 70. minutě, kdy prostě nepohlídáme, jak si řekneme přesně i na konkrétního hráče autovyvazování, on nám ocentruje prostě zadarmo a prostě inkasujeme na 1-0. No a my jsme nic nečekali, dali jsme hru na 3 obránce, vyslali jsme na hřiště 17-letýho Tadeáše Fischera a tak nějak jsme to celý přeskládali, vlastně Baška jsme ještě posunuli taky do předu útoku, aby jsme hráli prostě v ofenzivnějším postavení. No a nakonec to vygradovalo tím, že tady po asi běží trošku jakém náhodným odrazu, ale šel Vašek tady sám na bránu, krásným způsobem přehodil golmana, bohužel se to odrazilo do tyčky a dorážku jsme neměli. No a nakonec prostě ta naše odvaha je v tom, že potom jsme tam dali ještě vlastně i Davida Tůmu, který je taky z dorostu, 18-letý kluk a tak nějak jsme to se snažili oživit tímhle způsobem, tak nakonec nás to i za ten poctivý a pracovitý výkon odměnilo tím, že jsme dali tady branku na zadní tyči Honzu Hanichem a já bych řekl pravdu, tak ani nevím, jak se to tak přeběhlo z té pravé strany, tady prošel Čuchy, na centru. Čuchy prošel jo, přes tři hráče. A za mě už to bylo takový, už jsem to přiznám, co moc neviděl, tak Honzu Hanich na zadní tyči. No a pak ten závěr zase takový hektický, kdy i my jsme tam měli, kdybych nějaký dvě breakové situace, kde jsme mohli tady na velkém vápně, tady Michal Král, taky mu to přistrčil David Tuma, líp jsme to mohli řešit i zakončit líp a ještě ve finále, a to už by bylo asi bych řekl, že prostě velmi krutý, kdybychom porazili za 3 body. Pro nás důležitý bod, ten první z té hry, já řekl bych, že je zasloužený v rámci toho, jak jsme pracovali. Prostě, jako, já jsem si byl spokojený a když budu opravdu počítat vyložený šance soupeře, tak bych asi teď, takhle z hlavy teď asi moc nenapočítal. No a na penalty zatím jsme teď specialisté, to jsme, myslím, že tuším třetí penaltový rozstřel. Ondra Barták nás zase podržel, tak máme skvělý 2 body za mě. A já s tím můžu být jenom spokojený. No. A bude...